Už můžete začít hádat. Jo, přesně. Jsou to creepy. Ty creepy. Tak se hádejte. Jste ve videu, kluci na lidi. Co? Nemám zdání, Pučal zase odpojil. Tak se hádejte, kluci na lidi. Co to zase je? Ježišmarja. A to je jenom fotka, Pepa. Počkej, jak ta fotka vypadá? Já jsem tu fotku neviděl, já už chci vidět. Aha, to je jako takhle. Já jsem viděl jenom to nápisku a hned za to vyšlo. Aha. Teď je nějaký odkaz. Odkazy. Tak to je on. Ale ne, jakože tady jak máš napsaný to sprosté slovíčko, tak nad tím máš odkaz. Ale to nějak nefakčí. To je jedno. Já bych si pokol. Já někoho přidám. Tam jsou nějaký fotky. Já někoho přidám a uvidíme, jestli to zvedne, jo? To ne? Ty schválně, kolik bude záznamů. Na minuta, dobrý. Že renderovat se mi to vždycky nechce. Ne, vysypat koš, já chci vysypat koš. Dělej, vysypat koš. Ano, chci vysypat koš. Přidáme Nelu Janečkovou. Já jsem vysypal koš. Nějakýho supporta. Jo, až to prostě zvednou, aspoň jeden z nich, až to zvedne, tak já pozdravím do videa. A to fajnový, ale si to posadou. Je nějaký kretoš. Nela Janečku. Trolíku, zvedni to, prosím, trolíku. Trolíku, prosím, zvedni to. No, a už se hádejte, pane bože, jste nezáznamu, tak jako něco dělejte. Je za to, že tady k tomu hovadu tam dal stránky porna. Krteček smrdí, Petr je, idiot, zahádejte se. Ale vy se hádejte, ne se mnou, ale mezi sebou. Tohle bylo ve Wikipedii, jo? Tak si to přečtěte. Kokot mi, Ferto. Kokot pladno, fo. Ty vole je. WTF? Ježiš, proč to Daneček nechce zvednout, nebo asi ten idiot jmenuje? Já vůbec nevím, ale kdo to je, on si mě prostě přidal, ale nevím vůbec, kdo to je. Nevypínej to, Daničku. Péťo, nevíš, kdo je Dani, no? Nevím, jenže není. Co? Není tu. No to vím, on to... Ne, musíme to natočit, ale to záznamu. Tak, pardon, lidi, ale ukončujeme hovory. Končíme s váma. Takže, lidi, možná mě slyšíte, doufám, že jo. Tohle byl krátký, sice to bylo úplně na nic, ale byl to prostě krátký rozhovor tady s kreténem. Já to asi stopnu a my se s vámi tady rozloučíme, tak čau. Natáčel? No, čau.